Fabian. Was? Ich geh Jolo. Geh HT. Ich geh Jolo. Sushi. Das spiel ich mit Mamo. Fieber. Fieber, ich geh rein. Dělej, já nevím, že jsem to mi tu písničku. Haj! Nebude mi zpívat, mamu. Zpívej, mamu. Babi, kukuk. Ty hodnej kluk. Tak tvojí mamu. Na koho si vyplasnul, Janky? Na mě, jo.